Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího let's play, zase úplně z nový mapy, která se jmenuje Just Jump, doufám. Jo, welcome to Just Jump. Prosím, tam bude bla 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 bla, prostě tady bude spousta asi zase dalších sedulek. Teďka jste si všimli takový novinky, ne novinky, ona je to jenom taková změna ke starým časům, jakoby k tomu, k té době, kdy jsme natáčeli bez webky, kdy jsme tu webku vůbec tam neměli, kdy jsme ji prostě nepoužívali, teda asi nepoužívali. Takže já se pokusím po strašně dlouhé době zase natočit video, kde nebude webka a uvidím, co se vám líbí víc, protože mi to poslední dobou tak přijde, že ta webka vám tam možná i vadí a že se na to možná i pár lidí přestává koukat kvůli zrovna té webce, která tam ani tolik nezabírá místo, ale a jiné, protože by se ty lidi na to měli koukat zrovna do toho pravého dolního rohu, když se na to koukat nechtějí. Já když se dívám na video a ten člověk tam má tu webku a já mně se třeba ten člověk nelíbí, tak se na tu webku sakra nedívám a koukám se jenom na to video jako na to ostatní, ne na tu webku. Ale to je jedno. Tak, jdem si to přečíst. You will need armor, jasný, to si... No vidíte to, tak to si tady něco vezmeme. Postel si taky vezme jdu sebou. Dám si sebou i tyhle ty věci, ještě jeden set, to jsem chtěl říct. Lose better in the night, also don't use the beds to cheat, dobře. You won't need this, but why not? Jo. OK. Jo, počkej, golden apple, fialový a modrý, tak se vezmeme nějaký ty teplouškejší. Co je teplouskýho na fialový, nebo to je růžová, no to je jedno. To je šuma, když tady těch sidlo, když jsem dál, to si země dělají prdel normálně. Máme 57 FPS, jak si můžete všimnout, tak tady máme novinku, máme tady novinku, já se po 150 letech odhodlám, že si nainstaluju Optifine, zase asi po měsíci a půl, po dvou měsících, po třech, po čtyřech, po pěti, po šesti, no, každopádně po strašně dlouhý době jsem se rozhodl zase prostě nainstalovat ten Optifine, protože jsem měl nějaký problémy s výkonem, nevím, teďka mám 90 FPS, prostě tak fajn, ale jak uvidíme, uvidíme. Pak když tak zase dám zpátky tady fancy, kdyby to fakt bylo všechno v pohodě. Takže, welcome to the jasný, jasný, made by the sketch. Play on peaceful, to už jsem si dal. No breaking or placing blocks, jakoby, dobře. If you can jump onto a level from natural terrain, don't just go back to the start of the level. Jo, some checkpoint levels can be reached from natural terrain, please don't abuse this. Jo, prostě na ně podvádět, jako by když se na nějaký checkpoint dá dosáhnout ze země, tak to nepoužívat a prostě tam doskákat. Have fun, tak na to se těšíme, samozřejmě užijeme si spoustu srandy v této mapě. Leave feedback on, jo. To samozřejmě můžeme zanechat na foru potom a this to make the wall look similar. Jo, a tady ta poslední cedulka tady jenom proto, aby to vypadalo si metročky, no to tady, prostě aby tady nechyběla cedulka. Ok, ježiště, ježiště, všude samý cedulky. Multiplayer, a to mi nepotřebujeme, to mi nepotřebujeme. If you are on multiplayer, read this, okay. Just jump info. In this map there is no fighting, there are no puzzles, there isn't even storyline. Just 100 stages of pure parkour, just the way you like it. Difficulty, oh, blah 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 blah. Level to Omega VTF. From amateur level to Omega VTF level. Takže prostě to bude od nejlepšího po nejtěžší asi. Bez faktu, jo, jasný, tak, co tady máme za další cedulky. Recommended listen to epic music, I would just YouTube, search 2 hours of epic music or something like that. Počkej, ano, na to mi kašli, máme svoji hudbu. If there's an unloaded chunk, listen to press F3 plus A to reload them. Počkat, F3 plus A, to se jako reloadují chunky, no uvidíme. The first jump, stage 1, exposition, music. Jo, aha, no tak to tady fakt poslouchat jako muziku nebudeme, my tady máme svoji hudbu. A tohle je stage 3. Aha, jo, a to se budou asi otvírat dveře. Jasné, no tak to by šlo. No a vidíte to, a jdeme někam skákat a prostě FPSka si to štrudlou nebezpečně dolů, jo? Jo, ale mám pořád 50. Remember to open the checkpoints. Hit this. A tady budou schody. Jo, dobře. Stage 2. A co tam? Remember you can still sprint off the first levels. Just don't need to... OK, počkat. Tady máme jít, OK. Počkat, tak mám teďka. Jo, tam nemůžeme. Počkat, takže my musíme skákat tudyma? Doufám, jo. Yeah. To jsem ale měl lak a ne, že ne, to mi nikdo nevím. Nerozkecá, že jsem ten lak neměl, protože ten tam byl. Tak já jsem se ještě díval, jestli náhodou ta hudba se mi nevypla, protože mi už občas i blbnu přehrávaš, no všechno tak, jak má. Takže úplně sláva.
jo, checkpoint a blablabla. Já se pořád budu dívat na ty FPS, já bych zjistil, jestli to je dobře nebo špatně. Já se omlouvám, že mi chybí půlka hládku, ale já jsem předtím měl normál za play a nějak jsem si neuvědomil, jasný. Neuvědomil jsem si, že se teďka musím rozběhnout. Ne, to jsem si uvědomil, ale nějak jsem to neudělal. Ale neuvědomil jsem si předtím, že jsem na ten peaceful, aby mi to nežral hládek a nějak jsem to prostě ignoroval. No počkat, tamhle je první level. Počkat, tady jsme skákali. No moment. Tady. Kde jsme skákali? Stage 3. Ne, tady ne, určitě. Zpátky. Tady nestala nějaká velikánská chybátka, vůbec nevím, odkud jsem přišel. To bylo určitě tady. Ne, tady odkud jsme přišli. No takže správně, mám jít tamhle dozadu určitě. Doufám teda. Že jo, nebo ne. No já doufám, že jo, když tak mi napište jako jo. A jo, ale já myslím, že jo, že jsme tamhle, že jsem to tady poslonil, ne? Určitě ano. Abych se vůbec nedíval, kdyby to tak bylo. Tak, tohle je stage 4, že jo, stage 4 suspension, nevím, jak se to přijde, to je jedno. Výslovnost nebudeme řešit, doufám, že vám to nebude vadit. A pír, ukáž, a co tady? Tudy majo, tudy z nudy. A tady bude 100 takovýhle chlevů, no tak to já jsem teda upřímně fakt velice zvědavý. Jak to všechno bude vypadat, já nikam nebudu chvátat, aby jsme zbytečně nedělali chyby. Fakt to budu dělat úplně pomalučku, úplně postupně, tak jako takový, jen takový oddychový, jakoby. Tady mám, já se ještě napiju, jen tak omlouvám se. Tak, ale mě jsem nějak vyschlo v krku a ještě mi tam zaváděla sklenička, protože jsem neviděl na to, jak dlouho natáčím, takže bych ji stejně musel pošoupnout. A když už jdu pošoupávat skleničku, dobře, když už jdu pošoupávat skleničku, tak se jasně napiju. Jo, tohle, doufám, jste se nelekli, to byl pouze TeamSpeak, kde mi píše jedna milá osoba, u toho se nelekejte, u sobě já teď ani nebudu odepisovat, tady odepíšu až později, nebo ne, já odepíšu hnedka, je nezdvořilý, když tak pouť někdy, jestli to budu, jo, právě natáčím, tak se potom ozvu, aha, izvu, napsal jsem izvu, dobře, tak se potom izvu, kdyby náhodou, tak. Díky nám to pípná si ještě jednou, ale to je jedno. Double tap to provoke to sprint, you can clear gaps of by sprint. Jo, jakože můžeme skočit 4 bloky, no to já vím. Ale občas mi to dělá menší problém. Jo, ještě mi tady, OK. Tak, a to je všechno. Tak doufám, že už nic neuslyšíte, vůbec nic. Takže nice work, jo, bla. A jdeme skákat dále. Doufám, že tohle, jo, skočíme to na 6. Tohle je teprve 6. jo. Asi ze 7. no tak to je teda fajn, tak to bude trošku na posráno, poksání. To bude jako, to si docela zaskáčeme asi, to asi ne, že ne. Možná by to bylo fakt jednodušší v mulťáku, možná bych si, aha. To, dobře, to jsem vymyslel zase něco, nějakou hovadinu, ale to je jedno. Ale možná časem bych si mohl někoho najít na nějaký ten mulťák zase. Jelikož už tady dlouho krom Feed the Beastka nic takového nebylo. A myslím si, že to Feed the Beastko jako aby to byl jediný mulťák, že to asi taky není to pravý bořechový a že by se to mělo nějak zase vylepšit a vytunit. Stage 8 loop. Stage 8 jasný. Jo, stage 8. Ne, ale ty hudby, to se vám fakt omlouvám, ale to já používat nebudu. Ano. To, že jsem to nechtěl používat, tak to mi hnedka tady dali. Jako takovou pomstu, že se mi nepovedl skok. Takže asi tak. Ale fakt v mulťáku by to asi bylo jednodušší. Protože by se otvíraly ty checkpointy, že by je otevřel jeden, nemusel by to skákat oba. Tam, kde by to nepřeskočil jeden, tak by to přeskočil druhý. Možná, snad. Jo, já pořád takovej divnej zlozvyk, že musím líst do těch dveří, ale přitom já tam vůbec líst nemám. Nevím, prostě mi tam pořád tak chce. Když tam vůbec, mě to neskočilo, protože jsem se nerozběh a teďka to asi budeme muset skákat celý znova, že jo? Že jo? To se mi vůbec nechce, ale jo, dobře. Už aspoň máme stabilní FPS, už je to bylo tudy má. Ale houby, já jdu úplně špatně, prostě. Tudy, počkej, stage 9, tudy to bylo, že jo? No, to by, že jo. No, tyjo, já bych zase šel tudy má. Kudy jsem přišel vlastně, když to tak nazvu, takže
vlastně není to právě ořechový, ale já jsem toho schopnej samozřejmě, jako já jsem schopnej hodně věcí. Takže vy, co mě znáte a už mi sledujete nějaký ten pátek, tak už víte, že já jsem schopnej vlastně ledajaký blbosti. A počkat, ale teď tam není žádný ten, ne. No ty. Tady když spadnu, tak já si snad fakt zapnu game mode, protože to mě asi fakt dokáže naštvat teďka. Ne, dobře. This is why you have feather falling, jump to the redstone torch. Máme feather falling, máme feather falling. OK, redstone torch, jo, za tu redstone torčku, blink. Přímo jsme dopadli, jo, tak nějak přímo. A počkat, a tady se má jako skákat dál, jo. Tady žádný checkpoint není. Není, jo, dobře, tak to je vymakaný teda. Protože když tady spadnu, tak já si tady checkpoint snad udělám uměle, je normálně, fakt. To já se tady skip takhle, jako, rozčilovat nebudu. Já jsem líst prostý slovo, ale to já nerad, takže to víš, jo, ještě, že tady byl ten checkpoint. Tak bych byl tady za celou stage ten, jasný. Tak bych byl fakt naštvaný, kdyby tady ten checkpoint nebyl a já bych to musel skákat úplně celý od znova. Tak co tady? Leaders unit, to by, lalalala, fun fact, dead stage 31. Už já říkám ty čísla česky, what the fuck? Dobře, takže, pošla. Jakože tohle je 31. Jo, jakože směšný, protože tohle je 31. ten. Ale my se teďka musíme vydat tu dima, jo, protože nám tam sali požetíká. Dobře, tak budeme skákat teďka požetíká. To je strašně veliká zábava. Protože žebříky přece máme všichni tak rádi. Teďka už jsem se fakt bál, že na to nevyskočím. Ua. Naštěstí oni ty žebříky zase mají v sobě takový toko. Dobře, tohle přesně se stane, pokud máš ten bod brzo shift, tak tam prostě nedoskočíte. Tak, dobře, jdem si to odskákat znova. A já bych to shrnul asi tak, že my si zemkáme postel, spíme se. A já bych to viděl tak, že tuhle tu mapu budeme natáčet třeba tak po 15 minutách, jelikož já ty parkour mapy, já dřív vlastně jsem všechny mapy tak nějak natáčel v takovém nějakém intervalu. Nebo spíš jenom na začátku jsem natáčel strašně dlouhý videa, třeba 40 minut. Ono to není až zas tak dlouhý, ale věřte nebo nevěřte, tak. Prostě ten, co to natáčí, tak ten s kým má docela práci. A čím kratší to je, tak tím to má lehčí, že jo. Jo, a já bych ten shift mohl používat až když jako na tom žebříku budu a ne, že ho budu používat před tím, než jako na tom žebříku budu, protože to mě pak schodí jenom zbytečně dolů. A já si vůbec nezaskáču. Nebo nezaskáču, já se toho vůbec neuchytím. Což je vlastně strašná škoda, že jo. To jo. Já vlastně čistě teoreticky bych ani ten shift dávat nemusel, že jo. Jo. Shift je tam jenom proto, abych já jakoby... Ne to. Dá se tohle vůbec skočit. Protože já jsem to ještě jenom neskočil tady ten skok. V tom bude nějaké kouzlo toto. Nějaké velikánské kouzlo. A tady, tyjo, kdybych stavil tuhle tu mapu, tak já se v tom normálně zamotám a budu úplně v pytli. Prostě já bych nevěděl, kde je co a kudy vede co a... A pak by to bylo fakt úplně strašně... No, to se mi povedlo. Tohle byl obzvláště super jump, který se mi náramně povedl. A já bych to viděl tak, že pokud možno, tak doskáčeme tady ty žebříky, o čem začínám docela silně pochybovat, že to zvládneme. Že mi to nějak extra nejde, ale jo, teďka se nám to celkem, no, vede, to se nedá skočit, ne, možná to jde nedoskočím, si tedy se to udělám nahoře checkpoint, jo, kdybych to ještě doskákal v nějakém rozumném čase, dáme si ještě jeden pokus, a pak si tam nakonec tohle videa udělám jenom checkpoint a zkusíme to tam, o tak jenom skočit ten jeden pitomý vlog, co je jenom ten jeden mi tam fakt vadí v tom, abych to doskák, nebo pošat mi tam, no, dobře to, dobře, dobře. Ne, jeden, dám si jeden pokus do té doby, než nespadneme tam na tom místě a pak když tak si tam dám ten. Ale já už mám nápad. Já když skočím pak tam na to, tak tam prostě, jo jenže já tam skočím na ty žebříky, takže to je mi k ničemu, že já se vlastně tak či tak, jo, super, ale počkat, já když skočím semka, ale věď. Hej, jo jsme tady, super. Hej, jo jsme tady, nice. Dobře, otevřem si dveře, jsme v nějakém zlatém hauzu, domečku prostě. Jsme ve stage 11 ze 100, jestli si to dobře pamatuju. Máme tady Aeron's Getting Kinder Boring, isn't it?
Let's give you something else to look at. Tak, dobře. No, každopádně, tady to ještě bude hodně zajímavý, tam nějaká modrá epidemie na nás míří. Takže na tohle samozřejmě já se těším, je to mapa, se mi zatím líbí, protože je taková úplně jiná, než jsem zvyklý na normální ty parkoury. Je to úplně spíš jenom rozházený bloky, pak takovýhle malý checkpointy, ale má to něco do sebe, prostě fakt jenom skákání. Prostě něco úplně jiného, no, takže asi tak. Takže jo, já vám děkuji za to, že jste sledovali toto video, pokud se na něj, tak prosím zanechte like, odběr, like na Facebooku, pokud jste vědět, kdy budu streamovat, dlouho jsem nestreamoval, ale to si zase musím napravit reputaci na streamu a musím tam něco zase udělat, ale to až teďka nikdy jindy, ne dneska. Takže jo, já vám ještě jednou děkuji moc, doufám, že vám nevadí, že tam nemám webku, můžete mi taky napsat, jestli jste radši, jestli že tam není, nebo jestli byste ji tam zase chtěli. Protože já teďka nevidím žádný důvod v tom, abych já ji tam nechával. Jelikož já mám takový pocit prostě, že já na té webce, když mám zaplou tu webku, tak já se tam cítím takovej omezený, že prostě vy vidíte každý můj pohyb. Že já se nechovám prostě přirozeně, prostě se přetvařu, abych tam nevypadal úplně jako úplný blb. Takže asi tak, takže se tam prostě ještě nějak snažím prostě sedět rovně a nelehat si k tomu nějak a nekroutit se tady jak slepice a prostě se k tomu jako nějak mít, jako na tom nějak vypadat. Prostě ne, že se tam budu pořád kroutit a přesedávat si nějak a mě bolí záda, ale si přesednu na jinou židli a blá blá blá. To by tam vypadalo taky divně. Takže prostě mi také připadá takový lepší, jako že jsem takový i uvolněnější. Že vlastně tady klikem budu sedět ty nahy a vy to nebudete vědět. Ne, to ale fakt dělat nebudu, jako při Let's Play, jako sedět nahy, to není to pravý ořechový a vůbec to není můj styl, takže to ne. Ale to je, nevím, všechno teda pro dnešek. Takže já děkuju moc a zatím ahoj.